Миша, ты его так приехал, как он. Если бы их бы на право, свобода. Pegasi! Na zdraví! Prosím, vol! Pegasi! Pegasi! Ha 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 ha!
Já musím s jednou rukou něco furt dělat. Už máš dvě, ne? Ale seš mrzáky, neuzíš. No, Ostro
to rozejme. Držu ke mne on. Ty dolu, no. A na druhou. Počkáme chvíli. Ty vole, ty máš. Myslíte, tady si jenom kam jsi to na kaňor? Kaňor, na co tam jen půjď rád? Ale se rozhledba. Bude, ne? Dej! Vole! Já jsem ho chtěl rozhýbat, protočit skrz. Tak to se klíč, vole. On má hasák tady, bade! Já to naprosím o něco. Se točí dopředu a ne dozadu. Ale uchází to pěkně. Dozadu se točí vlastně. Dobrý! Ale já jsem se, to je dobrý, silnička, není toho dražší.
Thank you.
funkci. Die war auch schon zweimal hier, ja, und ich denke, die hat es schon hier erlebt und du kannst öfters da sein. Ja, ja. Tak to nechat spálit vy chlapci jedny, nebýt. Scheiße, musst du... Yeah.
Ha ha ha!